Dobrý den, dneska se budeme věnovat tepelným dějům v plynech. My jsme minule mluvili o stavové rovnici a uvedli jsme si dvě podoby stavové rovnice a ta druhá z nich byla stavová rovnice, která platí pro případ stálé hmotnosti ideálního plynu. A vzpomenete, že její tvar byl P1 krát V1 lomeno T1 se rovná totéž s indexem 2. Když se na to podíváte, máme tady tři stavové veličiny. Tlak, objem a termodynamickou teplotu. Jedna, druhá nebo třetí stavová veličina může být konstantní a proto zmíníme tři a na závěr ještě jeden tepelný děj. Takže začneme prvním a to bude izotermický děj. Když se podíváte na ten přívlastek izotermický, tak je zřejmé, že termodynamická teplota bude tou veličinou, která je konstantní. Takže kdybychom měli definovat izotermický děj, tak je to děj, kdy termodynamická teplota je konstantní. Co to znamená, že termodynamická teplota je konstantní? Že na začátku a na konci toho děje je stejná. Takže zapíšeme T1 se rovná T2. Pokud tyhle ty dvě teploty jsou stejné, tak bychom je mohli pokrátit a zůstane nám tam součin P1 krát V1 se rovná P2 krát V2. Nebo P krát V je konstantní. Kdybychom tuhletu rovnici měli formulovat slovně, tak vlastně znění toho zákona, který platí pro izotermický děj, říká, že u ideálního plynu stálé hmotnosti je při izotermickém ději součin tlaku a objemu konstantní. Pokud součin tlaku a objemu je konstantní, tak roste-li jedna veličina, tak abychom součin měli stejný, znamená to, že druhá veličina musí klesat. Kdybych chtěla po vás zakreslit to, jak závisí tlak na objemu, tak bychom mluvili o takzvaném PV diagramu. Kdybychom to měli zakreslit, tak vycházíme z toho, co jsem řekla. Roste-li jedna veličina, klesá druhá, tedy nepřímá úměra. Mohli bychom to zapsat do tvaru. P se rovná nějaká ta konstanta lomeno objemem. Tou konstantou může být cokoliv, tedy i jednička. A mělo by vám to připomínat matematicky, funkci y se rovná 1 lomeno x. No a pokud bych po vás chtěla nakreslit graf téhleté funkce, tak předpokládám nebo doufám, že byste řekli, že je to nějaká hyperbola, respektive jedna větev hyperboly. A téhleté křivce, která nám vyjadřuje závislost tlaku na objemu, protože jsme u izotermického děje, tak se říká izoterma. Takže tadyhle k tomu grafu bychom dodali grafickým vyjádřením závislosti tlaku na objemu u izotermického děje je jedna větev hyperboly. Pomlčka izoterma. Komu není ještě úplně jasné, tak do závorky
graf nepřímé úměry. Takže to je první tepelný děj. Jdeme na druhý. To bude děj izobarický. Já zase připomenu, protože ho tady nemáme, ten tvar stavové rovnice, z které budeme vycházet. Tak, termodynamickou teplotu už jsme vyčerpali, zbývá nám tlak a objem. Když slyšíte slovo izobarický, tak možná někdo si vzpomene na dřívější jednotku tlaku, což byly bary, tudíž asi dáme snadno dohromady, že tady bude tlak tou veličinou, která je konstantní. Takže kdybych po vás chtěla definovat izobarický děj, tak je to děj, kdy tlak plynu zůstává konstantní. Zase, co to znamená, že tlak plynu je konstantní? Znamená to, že na začátku a na konci bude stejný. Když si tady dosadíme a pokrátíme, tak nám vypadne a zůstane nám V1 lomeno T1 se rovná V2 lomeno T2. Nebo V lomeno T je konstantní. Kdybych vám položila otázku, jak se zachová plyn, pokud ho zahřejete při stálém tlaku, tak předpokládám odpověď, že byste asi řekli, že se jeho objem zvýší. V podstatě to, co jsme teď tady řekli, je vidět tadyhle v tom vzorečku. Zase, kdybychom si tohleto upravili, tak bychom mohli dostat V se rovná nějaká konstanta krát termodynamická teplota. Jinými slovy, objem je přímo úměrný termodynamické teplotě. Takže zase zákon, který platí pro izobarický děj, říká, při izobarickém ději je u ideálního plynu stálé hmotnosti objem přímo úměrný termodynamické teplotě. Objem přímo úměrný termodynamické teplotě. Kdybychom zase chtěli graficky vyjádřit tlak v závislosti na objemu, tedy ten PV diagram, který znáte z před chvilky, tak je potřeba si uvědomit, tlak je konstantní, takže označme si tlak, pro který bude docházet k té změně objemu. Tlak se nemění, ale objem se mění. V téhleté rovnoběžce se říká izobara. Takže slovně, grafickým vyjádřením závislosti tlaku na objemu u izobarického děje je rovnoběžka s osou objemu. Do závorky, pomlčka izobara. Takže to je jedna možnost, jak zakreslit izobaru, ale my jsme tady říkali, že objem je přímo úměrný termodynamické teplotě. Tuhle tu závislost, kdy budeme znázorňovat přímou úměru mezi objemem a termodynamickou teplotou, k tomu použijeme takzvaný VT diagram.
A vzhledem k tomu, že jsme řekli, že je to přímá úměra nebo přímá závislost, zvýšíme-li teplotu, vzroste objem, tak ta závislost je polopřímka, která by měla vycházet z počátku, ale všichni si vzpomenete, že jsme říkali, že termodynamická teplota nemůže být, nebo zatím není nulová, to znamená, nepůjdeme úplně do toho počátku, proto jsem tady nechala kousek místa. A i téhleté čáře se říká izobara. Takže grafickým vyjádřením závislosti objemu na termodynamické teplotě u izobarického děje je polopřímka vycházející, nebo lépe, nevycházející z počátku, ale mám na mysli tu přímou úměru. A také se ji říká izobara. Takže pokud po vás bych chtěla nakreslit izotermu, nemáte jinou možnost, než použít PV diagram a nakreslit jednu větev hyperboly. Pokud řeknu nakreslete izobaru, tak buď se musíte ptát, v jakém diagramu, anebo bychom museli kreslit obě dvě ty závislosti. Takže máme izobarický děj a zbývá třetí, a to bude děj izochorický. Vzhledem k tomu, že už jsme si vyčerpali jak termodynamickou teplotu, tak tlak, tak poslední, co nám zbylo, je objem. Takže pokud bychom definovali, o jaký děj jde, tak je to děj, kdy objem plynu zůstává konstantní. Já zase připomenu tu původní stavovou rovnici. A když se podíváte, tak jak objem, tak tlak jsou v čitateli toho zlomku. Proto ty zákony a ta pravidla budou velmi podobná. Takže pokud objem má být konstantní, znamená to, že objem na začátku a na konci je stejný. Když bychom zase dosadili, pokrátili, zůstane nám P1 lomeno T1 se rovná P2 lomeno T2, nebo také P lomeno T je konstantní. A opět, pokud se zeptám, jak se zachová plyn, pokud ho při stálém objemu zahřejete, tak je jasné, že jeho tlak vzroste. Opět úprava do tvaru P se rovná nějaká konstanta krát termodynamická teplota a získáváme zase slovní formulaci toho zákona platného pro izochorický děj. To znamená, u ideálního plynu stálé hmotnosti je při izochorickém ději tlak přímo úměrný termodynamické teplotě. Zase jdeme kreslit křivku závislosti, tedy izochoru. Už víme PV diagram. Na ose objemu si najdeme ten objem, který se nebude měnit. A izochora bude tentokrát rovnoběžka také, ale bude to s osou tlaku tentokrát. Takže grafickým vyjádřením závislosti tlaku na objemu u izochorického děje je rovnoběžka s osou tlaku.
a říká se jí Izochora. A druhá možnost, abychom využili tady té závislosti, respektive přímé úměry, tak musíme použít třetí možný diagram. Budeme kreslit tlak v závislosti na termodynamické teplotě, tedy takzvaný PT diagram. A zase je to ta zmiňovaná přímá úměra, nebo graf přímé úměry, tedy ta polopřímka, která nepůjde úplně do počátku. A i tady se jí bude říkat izochora. Takže grafickým vyjádřením závislosti tlaku na termodynamické teplotě u izochorického děje je polopřímka, zase vycházející, nevycházející z počátku. A říká se jí izochora. Takže to jsou ty tři tepelné děje, s kterými budeme pracovat a počítat. Takže vyčerpali jsme všechny tři stavové veličiny, které mohly být konstantní. Když byla konstantní teplota, šlo o izotermický děj, když byl konstantní tlak, šlo o izobarický děj, když byl konstantní objem, šlo o izochorický děj. A já jsem vám slibovala 3 plus 1 tepelný děj. Takže tím čtvrtým dějem je děj adiabatický. Tento děj probíráme z toho důvodu, že bude součástí Carnotova cyklu pak u druhé věty termodynamiky. Při tomto ději nedochází k tepelné výměně té soustavy s okolím. Když bychom si řekli, co znamená nedochází k tepelné výměně, znamená to, že ta soustava ani neodevzdá, ani nepřijme teplo. Vzpomeňte, jak jsme počítali teplo. Teplo byla měrná tepelná kapacita krát hmotnost krát teplotní interval. No a pokud nedochází k tepelné výměně, pokud ta soustava nedostane ani neodevzdá teplo, tak se nemění teplota. A rázem se dostáváme k situaci, kterou znáte pod tím prvním dějem, a to byl ten děj izotermický. Takže jenom v rychlosti si vzpomeneme nebo připomeneme, termodynamická teplota byla konstantní a platilo, že součin tlaku a objemu u ideálního plynu zůstává konstantní. Jinými slovy, pokud roste jedna veličina, klesala veličina druhá. Graficky jsme to vyjádřili v takzvaném PV diagramu, křivkou, které se říkalo izoterma, a ta křivka měla tvar hyperboly, respektive jedné větve hyperboly. A vzhledem k tomu, že ten adiabatický děj je děj velmi podobný tomu ději izotermickému, tak ten zákon, který tady bude pro ten děj platit, bude velmi podobný. Takže pro izotermický děj platilo P1V1 se rovná P2V2, nebo P krát V je konstantní. A my uděláme jedinou kosmetickou úpravu, a to, že ten objem umocníme na kappa. Řecká kappa, řecké písmeno kappa, je tady v tom případě Poissonova konstanta. Poissonova konstanta. My tohle nikdy počítat nebudeme, takže s tou Poissonovou konstantou se do kontaktu nikdy nedostanete. Ale jenom abyste věděli, kde se bere, pro každý plyn je jiná a souvisí s měrnými tepelnými kapacitami toho daného plynu při stálém tlaku a při stálém objemu. Ale tím opravdu se nemusíme trápit. Kdybychom graficky vyjádřili závislost tlaku na objemu u adiabatického děje, tedy PV diagram,
tak ta závislost musí být velmi podobná jako u té izotermie. Takže zase to bude jedna větev hyperboly. Bude se jí říkat adiabata. A jediný rozdíl je, že pokud bychom to kreslili do jednoho grafu za stejných podmínek, tak ta adiabata by byla strmější v té hyperbole. Jinak žádný další rozdíl. Takže to je jenom ten poslední 3 plus 1 tepelný děj v plynech. Počítat budeme první 3, takže koukneme na jeden ukázkový příklad. Plyn má při teplotě 10 stupňů Celsia, objem 12 litrů. A vaším úkolem je určit, při jaké teplotě bude jeho objem 15 litrů, pokud během té změny bude tlak konstantní. Jinými slovy, pokud půjde o izobarický děj. Takže přepíšem veličiny, nebo vypíšem veličiny a uvědomíme si izobarický děj. Je to děj, kdy tlak zůstává konstantní a z té stavové rovnice, s kterou jsme stále pracovali, nám zůstane jenom V lomeno T je konstantní. Pozor, tady připomínám, máme tu termodynamické teploty. Takže nezapomenete teplotu převést na kelviny. Víte, že převod stupňů a kelvinu je 273, to znamená 283 kelvinů je ta termodynamická teplota. Litry bychom měli správně převádět samozřejmě na metry krychlové, to znamená krát 10 na méně třetí, ale vzhledem k tomu, že máme oba objemy ve stejných jednotkách, tak ten převod 10 na méně třetí se nám pokrátí, tudíž nebude až tolik vadit, když bychom tam dosadili ty litry. Ale znovu říkám jenom díky tomu, že oba objemy máme v těchto jednotkách. No a naším úkolem je vyjádřit tu teplotu T2. Takže když se na ten vzoreček podíváte a vyjádříte teplotu T2, tak vám vyjde V2 krát T1 lomeno V1. No a teď už jenom dosadit a dopočítat. A ta teplota, kterou spočítáte, vám vyjde v kelvinech. Vzhledem k tomu, že v tom zadání ta první teplota byla ve stupních, tak vás poprosím ještě ten výsledek převést na Celsiovu teplotu. Takže dopočítáte termodynamickou teplotu a pak převedete na stupně. A tímhletím skončíme tu dnešní relativně dlouhou kapitolu, která byla věnována tepelným dějům. Takže děkuju a za chvilku nashledanou.